člověk. Ne, ne, teda první jakoby host. Cizí člověk. Dneska, ale no, tak jakoby napůl cizí. Tak jak to mám jako prostě, chápe to mě, ne? Tak jdem, už to točí. Už to točí, no. Tady lidi a jdem. No. Když tak to řekneme navíckrát, tedy dneska se nebude zlobit, snad, že to, snad že, jsme, to že jsme prostě lami a nedáme to prostě na poprvé. Nemusíš mít strach. To já nemám strach o to dát. Já to škodu, ale... Musíme hlavně my dělat, jakože tu nejsi. Hej, hostem, že jo, Terezo? Hostem. To můžu dělat nenápadně. Jo, to je nenápadně, no. Já tu nejsem. Tady nikdo ale není. Tak, tak hlavně nenápadně. Jo. Kdo začne? No ty je, samozřejmě. No, to já ti prostě budu doplňovat to celé. Zdar lidi! Znova. To není všechno, musíš jít ještě něco dál. On je jelý, normálně. No tak víš, že se to stává. Stává se to, no. Zdar lidi! Dneska tady pro vás máme něco speciálního. Říkali jsme si, že ten náš... A je to tady. A je, no. Napadlo nás totiž, že by pro vás mohlo být zajímavý, kdyby jsme začali točit videa s nějakými hosty. A konkrétně třeba hlavně... Tady s Terkou třeba. Takže jsi dobrý. Takže až já domů. No a napadlo nás, že by pro vás mohlo být zajímavý, kdyby jsme začali točit nějaká videa s hostami. Dobrý, jdi hnedka dál. No a napadlo nás, že by pro vás mohlo být zajímavý, kdyby jsme začali točit... Ty jsi snigrejpal v tom chobotu. No a proto naše nová... Prvé střih za střihem, ty vole. A proto... No a napadlo... Osturku, ty svážu za zády. No a napadlo nás, že by pro vás mohlo být zajímavý, kdyby jsme začali točit videa s hosty. Zatím jsme naší... Sérii. Challenge naši... s hostem. Zatím jsme naši sérii nazvali Challenge s hostem. Zatím jsme naši sérii nazvali Challenge s hostem, ale... Necháme to na vás. Zatím jsme naši série nazvali Videa s hostem. Ty vole, to bylo náročné. My jsme fakt, ty vole. A teď už to bude, teď už to bude. A co, že vám bylo smutno? Nechtěli jste točit ve dvou, tak jste chtěli mít švédskou trojku. Ale no ta. Koukej na nás, moje děti. Co je to švédka? Oni budou dobře vědět, ale i malí děti. Vej sakra. To tam dáme jako černobíle. A taky, protože už nám bylo samotný smutno. Je takový střih. To řekneš ty, jo. Mám to říct já. No, řekni tady. No a taky... Dělej si. Pak. To musím udělat smutný oči. Jo, musíš. No, to bude problém. Jdem. Klid. Pardon. No, ticho v tom zákulisí. Jsi vysoko, ne? No já se schyčím. Budu si... Nevydržíš tak dlouho, ty zároveň, no já vím. Sicha, budu. No a taky proto, že nám je trošku už smutno. Ale tak to bude už. A tak ona za tebou nebudu moc vidět, no. No úplně ne, no. A naším hostem je, dámy a pánové. Schovej se. Na, počkej, níž. Ještě níž. No, máš tam vidět hlavu. Máš tam vidět hlavu. Ještě. tak já rozhodnu ještě, dobré jistě. Co, jakože já jsem jako, vůbec nejsiš to. Mám větší ramena, no. Pojď. Zalez. Pojď. Pojď domů. Jeba, se posede. To radši ne. Ještě jednou zkuste. No, takže... tak na vodek, ne? A kdo Tereza je a proč jsme ji vybrali do dnešního videa? Má to dva důvody. Bla, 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 bla. Už je bylo 18. Tak tři. Tak jo, a tři důvody. Tak dolů. už schválně dáme si pravidlo, už nebudeme se zbytečně rozesmívat. Už takhle. Oho, tak to bude těžký. Jako nebudeme úmyslně dělat vtipy. No. Aby jsme jeli ve prostřed. Zalezpej.
Tak jdem. Ještě jednou? No, musíme. Za les. A proč? Za les. Za les dolů. To jsem řekl zase blbě. To ono věznova. Ty vole. Za les. Jdem. Zůstaň zalezlá. Nerozesmívat. Jdem. No a teď už přichází čas na to, aby se Martin tady přestal tlemit a my jsme to konečně dotočili. Ty vole, to je prdeli. To nenatočíme. Tak jdem. Tak zalez. Neříkejte to, kurva. Ty vole, dneska trénink na břišák, ty jo. Teď budem říkat, já už jsem ticho tam. Jdem, net. No a teď už přichází čas na to, aby jsme si představili našeho dnešního... Jdem net. Našeho prvního, ne dnešního, prvního. Jdem. No, tak to... Viděla jsi to... Já jsem si řekl jenom v duchu zalez, víš co? Já jsem si říkala, já vím. Klid, klid. Ty a jo, tak ale. Já si pozdu, víš, to baví. Říkám, myslí na něco smutného. Já si teď říkal, furt zalez v duchu, ty jo. Co mě nacházeli. Zalez v duchu. Má to 3 důvody. Jaký jsou ty důvody do prdele? Jo, znám ji už hrozně dlouho a to bych já hrozně chtěl. Za druhý... Znám ji hrozně dlouho. Za druhý ji už oba... To je divný, už ji oba... Za druhý už ji oba... Dobrý, řekl to trošku jinak. Už jí oba jinak, trošku už jí oba a za třetí. Tak jdeme na tu scénu. Takže my jo, za druhý. Jo, ale my zhormujeme to jinak, aby už jsme se netlemili, jo. Hele, koho teda se řežem? Prvního potkáme. Prvního potkáme, dáme nějaká smrta. Maňáka? Už jsi nějaký důvod, co to myslím? Já se nenechám se no. Klid. Já se posledním pak. Tak když to nebude. Dobrý, tak klid. Jdem. Hele, tak... A to já vím, to je už prostě... Ne, ne, hnedka. To je vidět, jak se to zvíčený spustí, ty jméno, může to se chvíli točit. Právě. Ale tak koho teda seženeme? Musíme sehnat nějakého toho hosta do toho videa, do těch videí, jak chceme dělat, to je blbý, jestli... Nevím, to bylo kasurbatý. Tak jdem. Ale mávnu není, aby šla teda. Tak koho vemem? Tady nikde nikdo. Ale tamhle jde nějaká. Jo, tak zkusíme tu. Dobrý den, slečno, můžu se vás na chvíli zeptat. Prosím vás, ano. My tady točíme takový videa s kamarádem o vaření, jestli byste se nechtěla... Videa? No, děláme tam různý takový dobroty, jestli byste... A skáníme nějaký hosty, jestli byste se nechtěla jako zúčastnit. A mě to vůbec nezajímá. Fakt ne, jo. Až takhle. Zase nekouká, hele. Čumíš do země? Halo, halo, halo. Tak, počkej, ticho. Počkej, on se zase tlemí. Tak koho vemem, kde, já nevím. Ona nejde. Jo, ona nejde. Tak koho kde vemem, seberem, já... No, seberem, ty. Počkej, ještě. Tak koho odchytíme teda, tady nikdo nejde. Hele, tamhle jde nějaká, tamhle jde nějaká. Počkej, zkusíme jít. Ta ne, tu ne. Tak koho odchytíme, kde? Tady nikde nikdo není, nemá nějaký děda. Hele, tady tu zkusíme. Dobrý den, slečno, prosím vás, můžu se zeptat. My tady s kamarádem natáčíme takový videa, neměla byste chvíli. No. Takový srandovní.
Tak, našli jsme náhradní pánev, nebo... Pánev, nula. Za les. Je to opravdu velmi tvrdé. Ale musíš to říct jako značení. Musíš říct jako nenápadně, jako že neběží kamera. No, tyhle, to je fakt jako tvrdý. Ono je to fakt tvrdý, jak to zatuhlo. Ne, jak to zatuhlo, ty to ukazíš. Přišupni se. To stejně bude měnit, to nemusíš. Už mě kope, takže dobrý. Už kope. Nějakej vlhkej. Dobře, další, to se stříháme, to se hodí. Řekni spíš vlhká, jo, no. Těrka, víš? Jo, přesně. Aha, zaručí. Teď. Co teď? Jo, ty to říkáš. Já. To je ale vlhká. Ale tak to jsme zase spíš měli smět, jo. Ne, tak jako když nás vidí, tak... Řekne. Dobrý, tak jde. Necháme to být. Takže jdeme na to. Naštěstí špejle nám vše celou. Dám to blíž, ne? Jo. Aha, dáme to blíž. Tady ještě se. Já. Jsme zvyklí. Vždycky musí být někdo, kdo to vede, jo? Mm. Jo. Pojď za si můžeme pásnout, že jsme to jako zdárně dotáhli do konce. A druhou. Ty jo, to jsem si přál. A zatleskáme si tě.